Takže lidičky, dneska vám ukážu speciální recept, to hovězí maso, připravované jak v pětivězdičkovém hotelu. Jo? Takže potřebujeme česnek, cibuli, slaninu nebo špek jako, sůl, silný hovězí vývar, hovězí maso, je to krk, potřebujeme pepř, olej a přepuštěný máslo. A potom je potřeba samozřejmě mouku, takže to trochu zahustili. Takže teď si zapneme spotnu. Budeme to opíkat, až to bude opečený, tak to dáme do remosky, kde to budeme dusit, je to fakt speciál. Jo, budeme to tam dusit a péct. Takže já si teď nakrájím cibulku. Tak, pojďme se na to podívat. Ale mezi tím si naliju tady olej. A je to speciál, jo, takže dáváme tady olej, aby jsme to mohli dělat, ale musíme tam dát kombinaci s přepuštěným máslem, jo, to je tohle, jo, takže přepuštěného másla asi tolik, jo, musí být, jo, to přepuštěné máslo tam prostě musí být, jo, bez toho to nejde, jo, tak, teď si ukrájeme cibuli, kterou hodíme do toho a budeme ji opíkat, potom si připravím maso, jo, takže nakrájím trochu cibulky. Vždycky tady z toho nože opadává, a nevím proč. Tak jo, můžete na větší kousky, nebo na menší, je to jemno. Nemusí to být úplně na jemno, jo, protože ono se to vypeče, jo, a to budeme pěct. Takže máme jednu cibulku, dáme ještě jednu třeba. Uvidíme, kolik budeme potřebovat té cibule. Jo, vidíte, já to tady krájím. Tak dám další půlku, no ono mi to tady, ono mi to zlobí. Tak máslo se nám rozpouští. Tak já to teď nahodím do toho oleje a ještě nakrájem jednu cibuli, ať je toho víc. Jo, vidíte to, jak to šustí, tak je to správně nařátá ta teplota. Takže jdeme nakrájet další cibuli. Tak já si jenom tady trochu vniknu, to je jedno, to každý zná. Tak, teďka nakrájím tu cibuli. Jo, dívejte se. Tak, hotovo. Tak, hotovo, dívejte se, jak jsme rychlí jako lidi, jo, takže dosypeme cibulku a zamícháme, jo. Tak, teďka budeme čekat, jak se ta cibulka tak udělá. Jo, už to honí po tom másle. Nebude se na to připalovat. Teď si nakrájíme slaninu. Takový pásky. Jo, jenom takhle, jo, to tam bude prostě jenom na chuť. Jo, ta slanina se tam dává vždycky jenom na chuť. Jo, a takhle, jo, a víc se to nekrájí, jo. Teď se to vlastně hodí sem, jo. Tak, a zase pochytáme to z toho slaninu, jo? Slanina musí být prostě na velký kusy, musí to být na malý kousek, aby jsme to nerozdostali. Tak lidičky, a jdeme na to. Teď si připravíme maso, máme tady to hovězí maso, takhle to vypadá, je krásný, jo? A to maso nakrájíme jenom na takový kusy, jo? Je to opravdu speciál, jo, takže speciální velký kusy masa, jo, nesmělo to být žádný malý kousky, jo, vidíte, krásný masínko, jo, krásný, jo, takže, tak ho nakrojím, jo, až mám tady poslední dva kusy, jo, vidíte, že je to opravdu pěkný masičko, jo. No a teď si ho tady takhle rozděláme, to maso, trošku ho osolíme, přidáme tam trochu pepříku, jo, takže já to teď osolím, no, vidíte, nesolíme moc, aby jsme nepřesolili, namícháme cibulku mezi tím, tak jo, musíte tady si hlídat všechno, teď si vezmeme pepř a zapepřujeme to.
No, dívejte se, zapečujeme to. Tak, krásný. Co tomu lehce. Tak. Nemusíte šetřit, jo? Nemusíte šetřit pepřem. Aby to byla taková trošku pepřová omáčka, jo? Tak, hotovo. No a teď si počkáme. Teď si počkáme, než se nám udělá cibulka. Jo, vidíte se, jak to valí pěkně. Jo, když to dáte kombinaci oleje a toho přetušeného másla, tak se to lepší opíká, je to rychlejší a má to lepší chuť. Jo, takže nebojte se kombinovat suroviny. A my jak to opečeme lidi, tak to nalejeme do rebosky. My si zatím připravíme. Já to můžu. Já to nemám udělané, já to udělám pryč, že to dovolí. Jo, do rebosky nalijeme tohle to. Tohle to suroviny. Dělám si roky. Nemůžu najít si roky, vidí to věku, fakt jaký by to je. Nic se tady nedělá, ale střecha tady prostě není. No, takže asi tak, když jsem musel použít takovou malou. Tak, uvidíme, jak to dopadne. A potom si nachystáme hovězí vývar, jo? Ještě to není líp, musíme tu cibulku mít trošku jakoby víc hnědou, jo? Když bude trošku víc hnědá, tak to vlastně bude. Jo? Teďka by to bylo taky, ta omáčka by byla hrozně světlá. Kdybychom to teďka tam dali, teď by to bylo úplně světlý a to bychom nechtěli. Jo, ta omáčka, taková ta šťávička musí být úplně krásná, tmavá, jo, a to potom bude mít nějaký význam. Takže jdeme na to. Čekáme, až se to opeče, no, zatím to jede pomalý. Jo, a takhle se vaří v pětihvězdičkovém hotelu lidi, jo, takže teď vám to ukážu vám víc těch jídel, co se v takovém hotelu vaří. Jo, naučil mě to jeden anglický kuchař a je to fakt dobrý, to jídlo. Takže uvidíte sami, že to stojí za to. Škoda, že to nemůžu urychlit, já bych to rád urychlil. No to prostě nejde, jako nejde to prostě urychlí, já to urychluju jak můžu, já to koukám, foukám, ale nic to prostě nedělá, no, takže tak. Ale můžu si ještě mezi tím si tady můžeme nakrojit ten česnek, jo lidi. Uděláme si česnek, takže tam potom budeme takhle házet v celku, jo. Vůbec ten česnek nebudeme dělat na lici, ale dáváme česnek, který tam budeme dát v celku, jo. Takže česnek mám nachystaný, ten tady oddělím. Jak bude ta cibulka skoro hotová, tak ho tam přidám. Jo, no, už vymýšlujeme lidi, už to bude. Takže už můžeme pomalinku přijet ten česnek do té cibulky. Jo, vidíte, že ho tam nahodím. Nahodím ho tam všechny. Česnek je zdravý lidi. A je potřebný, jo. Takže takhle to musí vypadat. Už to voní po česneku. To začalo vonět, je to úplně ono, jo, takže to je právě ten speciál. Vyzkoušejte, je to jednoduchý, já vám to nestříhám, já vám dělám celkovej záběr, tak jak dlouho se to vaří, abyste věděli, jak správně to dělat, aby vám to všem vyšlo, jo, nebudeme stříhat recepty, když to někdo chce zkusit a neví jak, aby jsme tam jenom mykli cibulko a jakože to je, protože to není. Takže to musíte vidět, jo? Když to vidíte, je to úplně jiná práce, než když to nevidíte, jo? Tak ještě chvilinku, pár sekund. To necháme trošku ještě dojet. Bude to eňoňuňo, lidi, bude to eňoňuňo. Opravdu to vypadá dobře, cibulka je pěkně zlatá. Jo. No, už to bude. Teď musíme trefit barvu lidi. Nesmíme to přehnat.
Když to přeženete, tak to spálíte, nebo to bude hořký. A to nikdo nechce. To by nikdo nechtěl, to by nebylo vůbec dobře. To by nebylo dobře. Teď tu cibulku my nalijeme do té removsky tady, takže půjdeme z druhé strany. Až vám to ukážu lepší, jo, dívejte si, já to tady mám. Tak, no, nohy. Tak to si udělal, jo, dívejte se, teď to tam sem. No, takže klasika, teď to normálně tady vyčru. Prostě jako trochu. Tak, jo, hodím to tam. No, dívejte se, mám to prázdný. Tak hop. Tak jedeme dál, teď nalijeme nový olej. Trošinku, už nemoc. A opečeme to maso, které budeme zase vkládat do té remosky. Jo, takže já si podám tady vidličku. A jedem. Jo, skládám maso. Nebojte se toho. Nemusíte se to zobát. Dáváme to pomín. Jo. Takže to bude lepit trochu, ale to musíme. Tak, jo. Musíte dávat hodně, aby se vám to neuvařilo. Na to toho maso dám hodně, tak to pustí vodu a nechci uvařit. A vždycky to maso mějte z hudličky vytažený chvíli. A to nemáte studený. Jako aby nebyl moc ledový, protože když bude ledový, tak to ochladí ten olej. A to nechcem. Jo, vidíte, jak to krásně otýká. A to je potřeba většině udělat, jo lidi. To je hodně důležitá věc. To maso musíte opít, aby nebylo vařené. Jo, je to hodně důležitý. Jo, na to myslete. Když budete dělat maso, když si na to vzpomeníte. No a ještě tam můžeme vzpítit na trochu pepře. Jo, tak. Se toho nebojíme, tak vypadá to dobře. Tak, je to tak, je to ono. Jo, doma se nepíchejte, jo, zbytečně. Když ho pícháte. Tak to si otočit. A vytávám ho. Tak, já si na tomu dížičku. Tak, teď se budu vytahovat, budu tam musí dávat, jo, lidi. Teď si přitáhnu zemlostku. Teď tady hodím si masa. Jo, vidíte si na to, vypadá to dobře. Jo, to je to prostě tak, jak to má být. Maso se nemá opíkat úplně, aby nebylo hnědý, jo, zase, aby nebylo takový vykšupaný. To se dělá třeba, když děláte svíčkovou omáčku, jo, takže takhle to upečete hodně. Ale tady na tohle prostě to musíme dělat, tady to musí být jemný, jo. Tak, pojďme na to. A my tím si nachystáme ten silnej hovězí vývar, jo, ten mám tady. Potom to tam nalejeme a odvaříme výpek. Jo, z toho masa, ten potřebujeme, to je důležitý. Jo, takže si takový výpek si tady udělá. Ten je takový to, jak vidíte, trošku taky to, takový nahnědlý. Jo, to je prostě, to je ta šťáva taková, kterou potřebujeme vypustit. Jo, takhle to má, jo, pečte. Jo, vidíte, že to tady tak postavím různě, to pomáhám tomu, jo, aby se to opeklo. Jo, maso nepropichuju, je to zbytečný, jo, otočím, jo, už to budeme mít. Tak, to budeme vytahovat. Jo, krásný masko. A jedno maso, jedna porce, jo, lidi většinou. Tak, teď tam nalijeme ten vývar, dívejte se. Jo, trochu. Ono se to odvaří. Jo, takhle se to vždycky odvařuje, jo. Vy to promícháte, ono to pustí do připálený, takový to je vlastně ten výpek silnej. On se uvolní a půjde do toho bujonu. Jo, do toho hovězího vývaru. Takže silnej hovězí vývar, teďka tam budete mít tohle. No a jak to bude hotový, lidi, tak to dáme do remosky, dáme to píst. Potom to zase předěláme zpátky do zrymosky a doděláme šťávu. Jo, což je jednoduchý, takže tohle z toho už můžu vypnout. Teď jsme hotoví. Teď to takhle jako tak udělám. A teď si dívejte, teď to tam naleju.
Nahoru to tam, no a doplním trošku toho vývaru, kolik záleží, kolik se to šťáví. No, ono mi to vyjde pěkně, jo, vyšlo mi to tak, je to super. No a teďka vemu víčko, podřezuje strany, tak vemu víčko, zadělám to, zapneme to a zhruba hodinu a půl to budeme péct, jo. Takže za hodinu a půl se vám zase ukážu a budeme pokračovat dál, lidička, že mějte se hezky a čekejte na pokračování. Takže podíváme se, jak to vypadá. Jdeme to otevřít. Tak. Ty vogo, vypadá to úžasně. Jako dívejte se na to. Jako vypadá to dobře. Takže budeme pokračovat dál. Ještě bych to tak viděl minimálně nějakých 37 minut, že to budeme péct. Takže zavřeme a pokračujeme dál. Takže lidičky, vypadá, že je to hotový. Takže já to vypnu. Otevřu to. Pojďme se na to podívat. Tohle to já udělám, tam tady teďka zavazím. Tak kábl dám sem. Tak. A teďka půjdeme z druhé strany a já to budu vytahovat, lidi. Já to budu vytahovat. Takže já teďka zase zpátky do toho hrnce nahážu ty masa. Jo, dívejte se, jedno maso. Jo, krásný, masa jsou hotový, jo, vidíte to? Že ty masa jsou fakt hezký. Jo, dívejte se, kolik je těch mas, jako. Já to teďka tady zahážu. No protože tady se na tom, v té remose se nedá zase vařit, jo. Protože já to potřebuju jako zahustit, takže potřebuju to dát sem. Takže v remose není možnost, aby jsme to zavařili, jo. Punk! Dívejte se, jak to pinklo. Tak, až to budu mít hotový, tak vlastně přehodím to masiso. Tak, toto máme, dívejte se, toto by bylo. Vidličku odložím si vidličku, nachystám si hadřík. Tak, nachystám si hadříka a teď tu šťávu prakticky, dívejte se, teď to naliju sem. Jo, vidíte to? Vidíte to, jak je to pecka? Tak. Mám to hotový. Tak, a teďka udělám další věc. Zapnu sporáček. Dám to vařit teďka na plný kule. Teď už zbývá poslední fáze. A to znamená, že to teď jenom zahustíme, jo? Takže jdeme na to. Takže vypadá to, že to krásně vaří, lidi. Takže teď to zahustíme. Vezmeme mouku. Takovou tu... Nasypeme, kolik? No nevím, no. Ještě nasypeme, ještě dáme. Potom si k tomu udělejte přílohu, buď kolínka, nebo rýžu, nebo knedlík. Jo, nebo chleba. Jo, já osobně k tomu mám rád třeba špagety. Ale... Podle mě tak nejlepší jsou nějaký těstoviny. Jo, kolínka nebo prostě rýža. Je to něco jako roštěnka, ale je to prostě takhle se to vaří v 5 hvězdičkových hotelech lidí. Je to úplně luxusní. Jo, teď to trošku zeslabíme, ať to tolik nevaří. Tak, promícháme a máme uvařeno lidi. Máme speciál, jo, speciálíčky. Ta hustota je úplně luxusní, jo? Vidíte, že ta hustota je fakt dobrá, jo, protože to chce. Tak. Takže toto si já pomalinko odložíme. Odložím si naběračku. Tak. Toto si můžeme schovat, mouku už nepotřebujeme, mouky máme dost, takže to uděláme. Teď si vezmeme talířek, šufánek a nabereme, jo, dívejte se. Takže naberu tam jedno masíčko a druhý masíčko, tože tak, a trochu šťávičky, tak lidi, jo, to se můžu vypnout,
Jo, a tak to vypadá výsledek. Takže líčky, mějte se krásně a přeju všem dobrou chuť. Takže líčky, dneska vám ukážu speciální recept, to hovězí maso, připravované jak v pětivězíčkovým hotelu. Jo, takže potřebujeme česnek, cibuli, slaninu nebo špek jako, sůl, silný hovězí vývar, hovězí maso, je to krk, potřebujeme pepř, olej a přepuštěný máslo. A potom je potřeba samozřejmě mouku, takže to trochu zahustili. Takže teď si zapneme spotnu. Budeme to opíkat, až to bude opečený, tak to dáme do remosky, kde to budeme dusit, je to fakt speciál. Jo, budeme to tam dusit a péct. Takže já si teď nakrájím cibulku. Tak, pojďme se na to podívat. Ale mezi tím si naliju tady olej. A je to speciál, jo? Takže dáváme tady olej, aby jsme to mohli dělat. Ale musíme tam dát kombinaci s přepuštěným máslem. Jo? To je tohle. Jo? Takže přepuštěného másla asi tolik. Jo? Musí být. Jo, to přepuštěné máslo tam prostě musí být. Jo, bez toho to nejde. Jo? Tak. Teď si ukrajeme cibuli, kterou hodíme do toho a budeme ji opíkat. Potom si připravím maso. Jo, takže nakrájím trochu cibulky. Vždycky tady z toho nože opadává, nevím proč. Tak, jo, můžete na větší kousky nebo na menší, je to jemno. Nemusí to být úplně najemno, jo, protože ono se to vypeče, jo, a to budeme pěct. Takže máme jednu cibulku, dáme ještě jednu třeba. Uvidíme, kolik budeme potřebovat té cibule. Jo, vidíte, já to tady krájím. Tak dám další půlku. No, ono mi to tady, ono mi to zlobí. Tak máslo se nám rozpouští. Tak já to teď nahodím do toho oleje a ještě nakrájím jednu cibuli, ať je toho víc. Jo, vidíte to, jak to šustí, tak je to správně nařátá ta teplota. Takže jdeme nakrájet další cibuli. Tak, já to jenom tady trochu mysnu, to je jedno, to každý zná. Tak, teďka nakrájím tu cibuli. Jo, dívejte se. Tak, hotovo. Tak, hotovo, dívejte se, jak jsme rychlí jako lidi, jo, takže dosypeme cibulku a zamícháme, jo. Tak, teďka budeme čekat, jak se ta cibulka tak udělá. Jo, už to honí po tom másle. Nebude se nám to připalovat. Teď si nakrájíme slaninu. Takový pásky. Jo, jenom takhle, jo, to tam bude prostě jenom na chuť. Jo, ta slanina se tam dává vždycky jenom na chuť. Jo, takhle, jo, a víc se to nechrájí, jo. Teď se to vlastně hodí sem, jo. Tak, a zase opytláme to z toho slaninu, jo. Slanina musí být prostě na velký kusy, musí to být na malý kousek. Aby jsme to nerozdostali. Tak líčky, a jdeme na to. Teď si připravíme maso. Máme tady to hovězí maso. Takhle to vypadá, je krásný. Jo? A to maso nakrájíme jenom na takový kusy. Jo? Je to opravdu speciál. Jo, takže speciální velký kusy masa. Jo, nesmělo to být žádný malý kousky, jo, vidíte, krásný masínko, jo, krásný, jo, takže, tak ho nakrojím, jo, až mám tady poslední dva kusy, jo, vidíte, že je to opravdu pěkný masíčko, jo, no a teď si ho tady takhle rozděláme, to maso, trošku ho osolíme, přidáme tam trochu pepříku, jo, takže já to teď osolím. No, vidíte, nesolíme moc, aby jsme nepřesolili. Namícháme cibulku mezi tím.
Tak, jo, musí to tady si hlídat všechno. Teď si vezmeme pepř. A zapepřujeme to. No, dívejte se, zapepřujeme to. Tak, krásný. To tomu lehce. Tak. Nemusíte šetřit, jo? Nemusíte šetřit pepřem. Aby to byla taková trošku pepřová omáčka, jo? Tak, hotovo. No a teď si počkáme, než se nám udělá cibulka. Jo, vidíte se, jak to valí pěkně. Jo, když to dáte kombinaci oleje a toho přetušeného másla, tak se to lepší opíká, je to rychlejší a má to lepší chuť. Jo, takže nebojte si kombinovat suroviny. A my jak to opečeme lidi, tak to nalejeme do rebosky. My si zatím připravíme. Já to můžu udělám pryč, že to je dovolí. Jo, do rebosky nalijeme tohle to suroviny, bělánské roky. Nemůžu najít stěrky, vidíte, jako fakt, jaký by to je. Nic se tady nedělá, ale stěrka tady prostě není. No, takže asi tak. Když jsem musel použít takovou malou. Tak, uvidíme, jak to dopadne. A potom si nachystáme hovězí vývar, jo? Ještě to není líp, musíme tu cibulku mít trošku jakoby víc hnědou, jo? Když bude trošku víc hnědá, tak to vlastně bude. Jo? Teďka by to bylo taky, ta omáčka by byla hrozně světlá, kdybychom to teďka tam dali. Teď by to bylo úplně světlý, jak to bychom nechtěli. Jo, ta omáčka, taková ta šťávička musí být úplně krásná, tmavá, jo? A to potom bude mít nějaký význam. Takže jdeme na to. Čekáme, až se to opeče, no, zatím to jede pomalý, jo, a takhle se vaří v 5 hvězdičkovém hotelu lidi, jo, takže teď vám to ukážu vám vždycky hlídat, co se v takovém hotelu vaří, jo, naučil mě to jeden anglický kuchař a je to fakt dobrý, to jídlo, takže uvidíte sami, že to stojí za to. Protože to nemůžu urychlit, já bych to rád urychlil, ale to prostě nejde, jako nejde to prostě urychlit, já to urychluju jak můžu, já to koukám, ale nic to prostě nedělá, no, takže tak. Ale můžu si ještě mezi tím si tady můžeme nakrojit ten česnek, jo lidi, uděláme si česnek, takže tam potom budeme takhle házet v celku, jo, vůbec ten česnek nebudeme dělat na lisu, ale dáváme česnek, který tam budeme dát v celovku, jo? Takže česnek mám nachystaný, ten tady oddělím. Jak bude ta cibulka skoro hotová, tak ho tam přidám. Jo, no, už vymýšlujeme lidi, už to bude. Takže už můžeme pomalinku přijat ten česnek do té cibulky. Jo, vidíte, že ho tam nahodím. Nahodím ho tam všechny. Česnek je zdravý lidi. A je potřebné, jo? Takže takhle to musí vypadat. Už to voní po česnku. Už to začalo vonět. Je to úplně ono. Jo? Takže to je právě ten speciál. Vyzkoušejte, je to jednoduchý. Já vám to nestříhám, já vám dělám celkový záběr, tak jak dlouho se to vaří, abyste věděli, jak správně to dělat. Aby vám to všem vyšlo, jo? Nebudeme stříhat recepty, když to někdo chce zkusit a neví jak, aby jsme tam jenom mychlí cibulko a jakože to je, protože to není. Takže to musíte vidět, jo? Když to vidíte, je to úplně jiná práce, než když to nevidíte, jo? Tak ještě chvilinku, pár sekund, to necháme trošku ještě dojet. Bude to eňo, lidi. Opravdu to vypadá dobře, cibulka je pěkně zlatá. No.
už to bude. Teď musíme trefit barvu lidí. Nesmíme to přehnat. Když to přeženete, tak to spálíte. Nebo to bude hořký. A to nikdo nechce. To by nikdo nechtěl. To by nebylo vůbec dobře. Teď tu cibulku my nalijeme do té remosky tady. Takže půjdeme z druhé strany. Až vám to ukážu lepší. Jo, dívejte si, já to tady mám. Tak. No, mohli. Tak to si udělal. Jo, dívejte se. Teď to tam sem. No, takže klasika, teď to normálně tady vyčru, prostě jako trochu. Tak, jo, hodím to tam. No, dívejte se, mám to prázdný. Tak hop. Tak, jedeme dál. Teď nalijeme nový olej. Trošinku, ne, už nemoc. A opečeme to maso, které budeme zase vkládat do té remosky. Jo, takže já si podám tady vidličku. A jedem. Jo, skládám maso. Nebojte se toho. Nemusíte se toho bát. Dáváme to pomín. Jo. Teď se to bude lepit trochu. Ale to musíme. Tak, jo. Teď musíte dávat hodně, aby se vám to neuvařilo. Na to toho maso tam hodně, tak to pustí vodu a musí uvařit. A vždycky to maso můžete z hlubičky vytažený chvíli. Takže nemáte studený. Jako aby nebyl moc ledový, protože když bude ledový, tak to ochladí ten olej. A to nechcem. Jo, vidíte, jak to krásně otýká. A to je potřeba vždycky udělat, jo lidi. To je hodně důležitá věc. To maso musíte opít, aby nebylo vařeno. Jo, je to hodně důležitý, jo, na to myslete. Když budete dělat na to, když si na to vzpomeníte. No a ještě tam můžeme přijít na trochu pepře. Jo, tak. Až se toho nebojíme. Tak, vypadá to dobře. Tak, je to tak, je to ono. Jo, doma se nepíchejte, jo, zbytečně. Když ho pícháte. Tak si otočit a vytáhnu. Tak, já si mám tomu dvířičku. Tak, teď se budu vytahovat, budu tam musí dávat, jo, lidi. Teď si přitáhnu ve vlasku. Teď tady hodím si masa, jo. Vidíte si na to, vypadá to dobře. Jo, to je to prostě tak, jak to má být. Maso se nemá opíkat úplně, aby nebylo hnědý, jo, zase, aby nebylo jakoby vykšupaný. To se dělá třeba, když děláte svíčkovou omáčku, jo, takže to upečete hodně, ale tady na tohle prostě to musíme dělat, tady to musí být jemný, jo? Tak, pojďme na to. A my když si nachystáme ten silnej hovězí vývar, jo, ten mám tady. Potom to tam nalejeme a odvaříme výpek, jo, z toho masa, ten potřebujeme, to je důležité, jo? Takový výpek si tady udělá. To je takový to, jak vidíte, trošku taky to takový nahnědlý. Jo, to je prostě, to je ta šáva taková, kterou potřebujeme vypustit. Jo, takhle to má opečte. Jo, vidíte, že to tady tak postaví hrozně, to pomáhám tomu, jo, aby se to opeklo. Jo, maso nepropichuju, je to zbytečný. Jo, otočím. Jo, už to budeme mít. Tak, to budeme vytahovat. Jo, krásný masko. A jedno maso, jedna porce, jo, lidi většinou. Tak, teď tam nalijeme ten vývar, dívejte se. Jo, trochu. Ono se to odvaří. Jo, takhle se to vždycky odvařuje, jo. Vy to promícháte. Ono to pustí, to připálený, takový to je vlastně ten výpek silnej. On se uvolní a půjde do toho bujonu. Jo, do toho vězeho vývaru. Takže silnej hovězí vývar, teďka tam budete mít tohle. No a jak to bude hotový lidi, tak to dáme do remosky, dáme to píst. A potom to zase předěláme zpátky do remosky a doděláme šťávu. Jo, což je jednoduchý, takže tohle se už můžu vypnout. Teď jsme hotoví. Teď
to takhle jako tak udělám. A teď si dívejte, teď tam naleju. Tak. No je to tam. No a doplním trošku toho vývaru. Kolik záleží, kolik se to šťáví. No, ono mi to vyjde pěkně, jo. Vyšlo mi to tak. Je to super. No a teďka vemu víčko, protože ze strany. Tak vemu víčko, zadělám to. Zapneme to. A zhruba hodinu a půl to budeme péct, jo? Takže za hodinu a půl se vám zase ukážu a budeme pokračovat dál, lidička, že mějte se hezky a čekejte na pokračování. Takže lidi, jsme v restauraci Kolíma, prostě obě, a jdeme tady vyzkoušet pizzu. Říkali, že tady mají vylášenou pizzu, takže se nepršu to kudo, kolu a pití. A vyzkoušíme, jak to bude chutnat. Jak to bude velký, má být pouze 32 cm, co tam všechno to dali. Takže teď jsme to objednali, takže stopneme čas, máme za 10:02, uvidíme, v kolik hodin nám to donesou, takže můžeme si počkat na pizzu. No, takže tady čekáme na tu pizzu. Máme za 2:02. Takže uvidíme, jak to dopadne. Co se bude dít? Čekáme nějakých 10 minut, že jako v pohodě ještě. No, zatím 8, no asi, no, to je v pohodě jako. Mám hlad, že bych byl ráda, kdyby to bylo hned tady, ale tak jako 10 minut jako. Je jako v pohodě, víte co? Taky mám hlad, že bych něco snět. To bude mega pizza. No a jsme tady prostě v Prostějově v Kolíně a budeme ochutnávat pizzu, jak jsem říkal na začátku. Takže lidi, bude to velký, protože je velký hlad, takže bude velká pizza. Můžete, že budeme natáčet na výšku nebo na šířku, když to ponesou? Na výšku. No, dáme to na výšku. Tak uvidíme, jak nám to zase. Zatím se nic neděje. Tak, koukám. Někde si to tam zadu vyrábí. Už to vaní. Nevím, jestli to je to naše. To bude ono. To bude ta pizza. Já už to vidím, že on tam je toho sisa. Nasisuje tam. Tak uvidíme, jak to dopadne, no, vidíme. Pizza je dobrá vždycky, no, většinou všude, jako, stane si někdy, že zase nic extra. Někdy to nemusí být dobrý, jako. Jo, někdy to... Třeba v Praze mi skoro nikdy nechutná pizza. No, někdy to fakt není dobrý, v Praze není dobrá pizza, lidi. Na té Praze, napište mi, kde je dobrá pizza v Praze. Někdy to měkký těsto a tlusty, víš, ty okraje. No, buchta. No, my nechcem buchtu, nechcem pizzu, lidi. My nechceme buchtu, my jsme si objednali pizzu, takže by to měla být pizza, ne buchta. A dřív dělali výborný tady k lobstru a teďka je to taky hnus, přece. Tam je tam to samé, a nebo opeřená náměstí, to je taky hnus. Tam dělají tlusty. Takový ty klusty. Musí to být měkký ta pizza. Ale ne zase moc, víš co? A musí křupat. Ne syrová. Tak co, jak jsme na tom? Ještě mě. Zatím to asi pečou. Tady byl ten z ulice ten člověk, oni tady podložili stůl papírem. Tady byl z ulice ten starý, ten... Víte, který je ten Břetislav Břeh Zábřeh, nebo jak se jmenuje. Tak je ten človíček, no. Chceme pizzu, lidi. Chceme pizzu, lidi, ať už to můžeme ochutnat. Natočím vám speciál. Uvidíme, jak to bude fungovat, no. Třeba to bude fungovat dobře. Třeba ne, jo. Nikdo neví, jako. Co tady ještě mají? Mají tady pstruha pečenýho.
zjistil jsem se pět kaček. Jsem na másle, ty vole. Takže pak tady máme polední menu. Butíši s krémem. Květáková polívka nebo hovězí. Nějaký kuřecí nudličky jako čína. To vypadá dobře, ten krutí steak. A krutí steak, jo? Ten vypadá dobře, jo. Ten vypadá je 206. Kuřecí nudličky, no. Tak. Bramborová kaša, nějaká pizza se šunkou. A my jsme si dali, ne menu, ale my jsme si dali pizzu z jídelníčku velkýho. Jo, prošlo to krudo. Měli tady rukola, parmazán a tak. A jinak jsme v kolíbě, vidíte to tady na obrázku, je to kolíba. Kolíba prostě, kolíba, kolíba. Kolíba, co se kolíba. No, takže kolik? Už čekáme 13 minut. 13 minut, to je ještě po pohodě, možná. Pokud to nespálí, nebudu to dělat znova. Ne. Protože jsem tak viděl, že tam nakouknu do té pece. A už tam není, jo, takže... Už tam není, no, už to asi proto jde, nebo co? No nevím. Já nevím. To teprve zjistíme a uvidíme, jak to dopadne, že jo? Ono to dopadne tak, že to dopadne, ale nevíme kdy. A jak? Čas běží, hlad přibývá. Už to nesou lidi. Už to odněkud nesou, já nevím odkud, ale odkud se vynoří ty vole velký zvon, cink cink a halo, pane, máte tady pizzu. Tak. Na to čas dálky, nebo až bude tady na toho podávat? Na dálky už jedem. A jedeme na to lidi, jedeme na to. Pizza bude ready. Takže ochutnáme pizzu lidi, objedete se pizzu pešuto, kudo. A bude ochutnávka, jo? Děkuji. Takže, můžu tam, že jo, děkujem. Tak, krásný. Takže takhle to vypadá. Je to pizkozní. Takhle fotku, profiku. Takhle vypadá ta pizza. No a teď si do ní pustíme. Pustíme se do té pizzy. Ještě bych vám mohl ukázat, ještě můžeme udělat jedno krátký videjko jenom. Na výšku nebo na výšku? Jenom. 3, 2, 1. Takže ličky, mám tady pizzu, ukážu vám, jak se pizza jí. Takže vezmete pizzu, takhle to rozděláte, ukrojený, takhle. Teď si to vezmete do ruky a buď do toho kousnete, anebo to položíte zpátky. Vezmete si příbor a jděte to příborem. Je to jednoduchý zvládne každý. Vyzkoušený návod funguje. Jo lidi, takže já to jdu ochutnat. Já si mám příbor. Chci něco zamazit ruky. Dneska výjimečně příborem, jinak jím rukama. Jo, takže odkrojíme to. A jdeme to. No. Pizza je fakt dobrá. Tak, je úplně luxus, chutná dobře. Já to tady s ním pokrájím. A je pak druhá kategorie, že to jíte jak já, tady takhle rukama. Mně se jí líp. Můžeme si to ukázat v praxi, jdeme si to tak. Jak se ti to jí líp, rukama nebo příborem? Na stejno. Ta pizza je fakt dobrá. Je tam rukola, sýr, mortadela, parmezán. A ta parmská šunka, je to pecka. Je to pecka. No. V hodnotě bych to fakt na 9 bodů. 10 si ještě nechávám, kdyby bylo něco lepšího. Hm.
Takže lidi, já se s váma loučím, mějte si hezky a čekajte další ochutnávky. Zatím ahoj. No takže tady čekáme na tu pizzu. Máme za 2 minuty 2. Takže uvidíme, jak to dopadne. Co se bude dít. Čekáme nějakých 10 minut, že jako v pohodě ještě. No, zatím 8, no asi, no, to je v pohodě jako. Mám hlad, že už bych hrát, kdyby to bylo hned tady, ale tak jako 10 minut jako. Jako v pohodě, víte co? Tady taky mám hlad, už bych něco snět. To bude mega, mega, mega pizza. No a jsme tady prostě v Prostějově v Kodvě a budeme ochutnávat pizzu, jak jsem říkal na začátku. Takže lidi, bude to velký, protože je velký hlad, takže bude velká pizza. Můžete, když se budeme natáčet na výšku nebo na šířku, když to porosou? Na výšku. No, dáme to na výšku. Tak uvidíme, jak nám to zanesou. Zatím se nic neděje. Tak, úkol koukám. Někde si to tam vzadu vyrábí. Už to voní. Už to voní. Nemyslíte, je to naše? To bude ono. To bude ono. To bude ta pizza. Já už to vidím, že on tam to sisá. Nasisuje tam. Tak uvidíme, jak to dopadne, no, uvidíme. Pizza je dobrá vždycky, no, většinou všude, jako, stane se někdy, že zase není z extra. Někdy to nemusí být dobrý, jako. Jo, někdy to... V Praze mi skoro nikdy nechutná pizza. No, někdy to fakt není dobrý, v Praze není dobrá pizza, na té Praze, napište mi, kde je dobrá pizza v Praze. Takový to měkký těsto a tlustý, víš, ty okraje. No, buchta. No, my nechcem buchtu, nechcem pizzu lidi. My nechceme buchtu, my jsme si objednali pizzu. Takže by to měla být pizza nebo buchta. A dřív dělali výborný tady k lobstru a teďka je to taky hnus. Přece. Tam je to tam to samé. A neuvopeře na náměstí, to je taky hnus. Tam dělají tlusty. Takový ty chuj. Taky ty klusty. Takový měkký ty stovky. Musí to být měkký ta pizza. Ale ne zase moc, víš co? A musí křupat. Ne syrová. Tak co jsme na tom? Ještě mě. Zatím to asi pečou. Tady byl ten z ulice ten člověk, oni tady podložili stůl papírem. Tady byl z ulice ten starý, ten, víte který, ten Břetislav Břeh Zábřeh, nebo jak se jmenuje. Tak je ten človíček, no. Chceme pizzu lidi, chceme pizzu. Chceme pizzu lidi, ať už to můžeme ochutnat. Natočím vám speciál. Uvidíme, jak to bude fungovat, no. Třeba to bude fungovat dobře. Třeba ne, jo. Nikdo neví, jako. Co tady ještě mají? Mají tady pstruha pečenýho. 285 kaček. Jsem na másle, ty vole. Takže pak tady máme polední menu. Butíši s krémem, květáková polívka nebo hovězí, nějaký kuřecí nudličky jako čína. To vypadá dobře ten krutý steak. A krutý steak, jo, ten vypadá jako dobře, jo. Ten vypadá je 260. Kuřecí nudličky, no. Tak. Bramborová kaša, nějaká pizza se šunkou. A my jsme si dali, ne menu, ale my jsme si dali pizzu z jídelníčku velkýho. Jo, prošlo to krudo. Dělali tady rukola, parmazán a tak. A jinak jsme v kolíbě, vidíte to tady na obrázku, je to kolíba. Kolíba prostě, kolíba, kolíba. Kolíba, co se kolíbá. No, takže kolík. Už čekáme 13 minut. 13 minut, to je ještě po pohodě, možná, pokud to nespálí, nebo to dělat znova. Ne. A
že jsem tak viděl, že tam nakouknul do té pice a už tam není, jo, takže už tam není, no, už to asi proto to je, nebo co? No nevím, já nevím. To teprve zjistíme, uvidíme, jak to dopadne, že jo. Ono to dopadne tak, že to dopadne, ale nevíme kdy. A jak? Čas běží, hlad přibývá, už to nesou lidi, už to od někud nesou, já nevím odkud, ale odkud se vynoří ty vole velký zvon, cink cink a halo, pane, máte tady pizzu, tak. Na to čas dálky, nebo až bude tady u toho podávat? Z dálky už jedeme. A jedeme na to lidi, jedeme na to, pizza bude ready. Takže ochutnáme pizzu lidi, objedete se pizzu, pešu to kudlo a udělá ochutnávku, jo. Takže, děkuji. Tak, krásný. Takže takhle to vypadá. Je to teď zkouzný? Takhle fotku, profiku. Takhle vypadá ta pizza. No a teď si do ní pustíme. Pustíme se do té pizzy. Ještě bych vám mohl ukázat, ještě můžem udělat jedno krátké videjko jenom. Na výšku nebo na štěch? Na výšku. Jenom. 3, 2, 1. Takže ličky, mám tady pizzu, ukážu vám, jak se pizza jí. Takže vezmete pizzu, takhle to rozděláte, do ukrojiny, takhle. Teď si to vezmete do ruky a buď do toho kousnete, anebo to položíte zpátky. Vezmete si příbor a jíte to příborem. Je to jednoduchý, zvládne každý. Vyzkoušej, návod funguje. Jo lidi, takže já to jdu ochutnat, já si mám příbor. Chci něco zamazit ruky. Dneska výjimečně, příborem, jinak jim rukama. Jo, takže krojíme to. A jdem na to. No. Pizza je fakt dobrá. Tak, je úplně luxus, chutná dobře. Já to tady s ním pokrájím. A je pak druhá kategorie, že to jíte jak já, tady takhle rukama. Mně se jí líp. Můžeme si to ukázat v praxi, jdeme si to tak. Jak se jí to jíli rukama nebo příborem? Na stejno. Ta pizza je fakt dobrá. Je tam rukola, sýr, mortadela, parmezán a ta parmská šunka. Je to pecka. Je to pecka. No. V hodnotě bych to fakt na 9 bodů. Desítka si ještě nechávám, kdyby bylo něco lepšího. Takže lidi, já se sama loučím, mějte si hezky a čekajte další ochutnávky. Zatím ahoj. Takže lidi, já vás všechny zdravím a dneska si upečeme krásný bůček a i z kůží, jo, úplně luxusní bůček a budeme to pít v Remosce, jo, budeme dělat bůček v Remosce. A teď přijde jedna fáze, bůček si nasolíme, očesnekujeme a dáme do ledničky uležet, jo. Takže potřebuji tu misku, jo, nachystat, abych to měl do čeho dát. Tak. Takže já to teďka nakrájím. Halo, potřebuju misku, děkuji. Lidi, tady něco řeknete, ale ono to tady vůbec nefunguje, jo.
prý máme nějakou misku, já vůbec nikdy máme misku, takže já tady takhle vařím. Tak, teď to tady nakrájíme krásně, dívejte se na ty kostky, pásky, no ano, děkuji, děkuji. Tady máme misečku, tak super, dívejte se na to. Máme tady pěknou misku, do které to potom budeme dávat, protože ten buček budeme dávat do ledničky, takže musíme ho dát do misky, aby to tam jakoby brutálně nesmrdělo, že jo, protože pak by tam byl smrad. Tak, máme pásky a ještě pojedeme na kostky. Jo, takový mírný kostky, větší. Jo, takže si to takhle vždycky nakrojte. A budeme to potom zítra pokračovat natáčení, protože to budeme péct v remosce. Jo? A buček z remosky je úplně top. Neměl jsem lepší buček, jo, v poslední době. Takže opravdu, to teďka to nasolíme. Tak dívejte se na to, jedeme sůl. Sůl dávejte víc, a není málo. Jo, z druhé strany dívejte, tak. Tady z té strany už to nemusíte krájet, jo. Někdo to ještě nakrojí, ale je to zbytečný. A buček je krásný, je libovej, jo. Tak a zítra ještě, než dáme pít, tak ho malinko osolíme. Takže vezmeme si líst na česnek. Teď tam nadrbkáme trochu toho česneku, jo, vidíte. Tak, dáme z další česnek, jo, vidíte, jak nám to krásně jde. Tak. Tak. No, paráda. Je to úplně super, takže rozmačkat. Teď to takhle jenom takhle musíte rozetřít. Ten česnek, aby byl jakoby na více místech. Otočíme buček, tím pádem už ho dáme do misky, aby jsme nepřišli o ten česnek, jo. To je teda hodně malá miska, ale vlezlo to, vidíte, úplně natěsno. Tak. Domačkáme si česnek, jo, vidíte, že ho domačkáme, tak, a uděláme to sami, jo, tak dáme ještě jeden, rozetřu, vyklepnu, tak, dívejte se, dělám to tak, není to žádná cenzura, nestříháme to, děláme to tak, jak to dělá každý běžný člověk, aby to každý zvládl uvařit, jo? Takže teď si to tady vetřeme, ten česnek si vetřeme do toho masa. A teď přijde důležitá věc, lidi. Důležitá věc je to, že si vezmeme trochu oleje a ten buček pokapeme olejem. Jo, tohle je důležitá fáze, jo? Na to nikdy nezapomínejte. Jo, nemusíte moc, ale jemně to takhle pokapat, zavřete to v krabičce, jestli mi to podaří, nebo nevím, jak to tady je, jako. Tak, jo, zavřete a teď to vezmeme a dáme to do ledničky, jo, takže já do ledničce, jo, dívejte se a hodím to sem do ledničky a nechám to do rána uležet. Ráno buček dáme pít do remosky. Takže zatím se mějte hezky a čau. Takže lidičky, teďka vytáhneme ten buček z ledničky. Máme to tady od večera, jak jsme to včera nakládali. Takže teď to vytáhneme a dáme to pít, jo, takže nejdřív si nakrájeme cibulu, jdeme sem, jako z této strany děkujeme. Jo, takže tak lidi, tak. Teď si nakrájeme cibulu, jo, na takový ty větší kusy, jo, aby se nám to nepálilo. Dívejte se, jak se to sype ten muž tu jak hrom. To není možné, lidi, když si tam nabrousí ty nože, a to se nabrousí a stejně po ním prd. Budeme se pořídit nějaký lepší nůž, protože tady s tím nožem se nedá krájet. Ale máte doma taky takový nože, takže to asi máte jak já. Takže jdeme dál. Tak, cibulu máme nakrájenou, jo. Takže teďka půjdeme do toho. Do té remosky, lidi. Nahodíme tam tu cibuli. Dívejte se na to. Nahodíme sem tu cibuli. Tak. Důležitá věc, jo. A na tu cibuli položíme ten buček, jo. Takže já ho teďka vytáhnu. Tak.
Dívejte se na to. Máme ho naložený prakticky, jo. Vidíte, jak to dobře vypadá. A dáme ho, teďka ho dáme do té rozky. Tak, dáme ho sem. Jo, máme tady trochu toho, ještě ten olej, jak jsme to nakládali, to tam klidně můžeme nalít. Jo, to vůbec ničemu nevadí, tak. No, dáme remosku a zapneme to, lidi. Dáme to pít, ale momentíček, já ještě mezi tím to malinko podliju. Tak, já to malinko podliju, pro jistotu. Jo, vidíte jenom trochu vody. Jo, ono to pak pustí šťávu. A už si nemusím dělat, takže teď to tady dám a dějte, zapínám, jo? A teď to necháme pít minimálně hodinu a půl a uvidíme, co to udělá. No a potom vám natočím výsledek, takže zatím se mějte a čekejme na výsledek. Takže ličky, teď si zkontrolujeme, jak to vypadá náš buček. Vypadá to, že už to je hotový, dívejte se na to. Tak, podívejte se na to, krásná kužička. Buček jak má sílko, úplně se rozpadá. Úplně luxusní, krásný. Krásný bůček. Tak lidičky, teď vám ukážu ten bůček, ještě vám to tady ukrojím. Je úplně jak máslo, jo? Z remosky, lidi, je to z remosky. Ten bůček je úplně krásně upečený. Dívejte se na to, to se úplně rozpadá. Jak je to luxusní, jo, lidi, jak je to luxusní to maso. Úplně nádherný, takže doporučuji, pečte v remosce, máte to krásně měkoučky, chutná to a je to vynikající. Takže mějte se hezky a ahoj. Takže lidičky, vás zdravím a dneska děláme silný kuřecí vývar. Chtěli jste, aby jsme dělali vývar, takže udělám taky velký množství. Do takové velké nádoby nahodíme. Takže pojďme, lidi, ukazuju, co potřebuji. Bobkovej list, nový koření, černý pepř. To máme tady. Tady máme celer, cibuli, česnek. Tady máme pórek, mrkev, kadeřavku, petrželku a líbeček. A tady máme kuřecí maso okrájený s hodně kostma, ale hodně masa. To všechno smícháme, dáme to vařit, lidi, a uděláme silný vývar. Takže já to teďka nahodím do toho, na to nemusím chytat. Takže pojďme na trojičky, takže dávám kuřecí maso. Dávám do nádoby kuřecí maso s kostma. Je to pecka, lidi, je to tak. Pěkně to tam nahodím, dívejte se, to celý ty skelety, jo, celý. Ty kuřata, takže nahozený to tam je. To si to můžeme uklidit. Tak a teďka si tam budeme dávat zeleninu. Takže pórek. Takže jeden pórek. Je to všechno musíme vždycky dobře umýt, jo? Ten pórek je od hliny, takže se musí dobře umýt. Kadeřavou petrželku, jo? Dáme to tam. Teďka tady máme líbeček, ten můžu překrojit na dva. Takže dvakrát líbeček. Jo, tady máme to. Tak, tady máme petržel, tady máme mrkev, lidi, dáváme to v celku, tady máme cibule, šupce, ve slupce, aby to chytlo barvu, ta polívka, dvakrát česnek a ty tady máme celer, ten si rozkrojíme na půlky, aby byl dobře viditelný. Tak a tady máme 4 bobkové listy, hromadu pepře a nové koření, jo, nasypeme, tak, super, teď to napustíme vodou, tak se už můžeme skvělat, to tady nepotřebujeme, tak, teď to napustíme vodou, lidi, momentík, já si tady musím utřít, tak, teď je uklizeno, teď vezmeme tu nádobu a dívejte se, celý to napustíme vodou do půlky a dáme to vařit, jo, a dáváme studenou vodu, jo, lidi. Voda musí být studená. Jo, voda musí být studená.
A dáme asi tolik vody, jo? Budu muset mít studenou, aby se nám to pomalinku zahřálo. A jakmile to zavaří, tak to pustí bílkovými a ty musíme si udělat, jo? Musíme si udělat, jo? Jo? Ještě musíme to si udělat ty bílkovými a aby to úplně super měli. Nebo vidíte se na to, vaříme silnej kudecký vař. Ono se nějaká hra se odvaří dovnitř, tak se natočí. Ono se to odvaří a my už dolévat nebudeme, jo? Nebudeme vůbec dolívat vodu, jo, lidi? Tak je to hodně těžký, jo, lidi? Je to fakt hodně těžký, dneska to zvládne. Zapneme to, lidi, dáme to teďka naplno. Naplno a teďka udělám další věc a jdeme to osolit, pojďme. Pojďme se na to podívat. Osolím to tak. No, vidíte. Tak, tak, osolený. Super, to nám stačí. A to je všechno, lidi. Teď to necháme zavařit a potom budeme sundat takovou tu bílou pěnu. To jsou ty bílkoviny, to se musí sundat, aby vývar byl čirej a nebyl kalej. Jo? Takže jdeme na to, lidi, a počkáme, když nám to začne vařit. Takže, lidičky, je vidět, že to vaří. A teď tady máte tu bílou pěnu takovou, vidíte? Tohleto. A tohle musíme sundat, jo? Takže to teďka budeme se snažit dát pryč. Já mám takovou tu nádobku na to. Jo? A budu to vodilávat. To jsou bílkoviny, jo? Sražený. Jo? A to se musí dávat pryč, protože když to tam zůstane, tak se vám ta polívka zakalí a to nikdo nechce. Jo? To by byl kalnej vývar a to by bylo úplně nedobrý, jo? Takže teď to oděláme tady, dívejte se. Odělávám všechno. Tam je vypadl bobkáč, tak ten tam zase vrátím za chvíli. Tak dívejte se na to. To je ten šum. A ten tam prast právě nesmí být, jo? Tak. No, vypadá to dobře, že jsem to tady sundal. Tam zase hodím zpátky ty kuličky. Hodím tam ten bobkový list, jo, lidi? Tak, mám to tam, no, jdi to tam. Tak počkám ještě chvíli, ono to vždycky začne, ono jak to vaří, tak se to zase zvedne, jo? Takže jak se to zvedne ten šum, tak ho zase oděláte, jo? Takže musíte si to hlídat, abyste ho tam neměli. Jo, tady když tady plavou taky ty kousky, to vůbec nevadí, jo? To už je jedno. To se všechno stejně ztratí, ale nesmí tam být taková ta velká pěna. Jo, takže takhle to nějak vypadá, co tam nepatří, jo? Takže to si teďka uděláme. No a budeme pokračovat ve vaření, jo? Lidi, budeme pokračovat dál. Takže jdeme na to, lidičky. A za chvilku, jak to bude dovařený, dejme tomu, teď to necháme tak 2 hodiny vařit a pak se na to společně podíváme. Takže, lidičky, polívka je hotová, jdeme to vypnout a jdeme teďka vytáhneme to maso. Tak teďka budeme vytahovat, jo, nebo maso, a tady prostě ty místnosti, takže takhle to vytáhnete, jo, jo, dáváte to do nějaké mísy. Můžete to obrat, očistit, jo, nakrájet do polívky tu zeleninu, ale já to dělat nebudu, protože já dělám pouze silný kuřecí vývar, takže já to teďka dělám jinak, já dělám fakt jenom vývar, jako silný, jo, takže mám opravdu silný vývar. Tak, jo, dívejte se, ta zeleninka krásná, jak to krásně padá, jo, jo, to úplně... Úplně krásně. Dívejte se, co tam toho jako je, jako, že opravdu, když děláte silný vývar, pozor na tu páru, lidi tady to páří, jo, to něco z toho kouří, jo, dívejte se zeleninku, jo, odělám na to, tak musíme na to, a potom to, teď to vytáhneme, jo, a budeme to cedit, jo, borci. Takže chvíličku si scedíte, vidíte, že opravdu jsem tam toho dal hodně, jo. Když děláte opravdu silnou polívku, musíte toho dát hodně, aby to mělo nějaký smysl, jo? Takže tohle se teďka udělám. Tak a teďka půjdu cedit, jo? Takže nachystám si tady nádobu. Tak, tady mám nachystanou nádobu. Tak. Cezátko. A teď to tam naliju, ten vývar, jo? Aby to předsedilo, takže pojďme se na to dívat, jo? Krásný, čistý vývar. Jo, dívejte se na to. Tam leju, jo, leju to tam. Jo, dávejte pozor, lejte pomalu. Jo. Ať se vám nic nestane, si neopálíte, jo, protože opravdu je to
Je to, tak mám to prázdný. Vytáhnu ty přebytky, dám to sem. A teď se na to můžeme podívat společně. Máme opravdu silný kuřecí vývar. Dívejte se, krásný masní oka tam jsou. Jo, a dívejte se, ten krásný vývar. Kdybyste to chtěli úplně čistý, tak stačí vzít plátínko a přesidit to ještě přes plátínko. Jo, líčky, takže polivečka se nám opravdu podařila. Ne jako polivečka. Můžete si udělat polivku, když oberete maso, zeleninu, nakrájíte, dáte si to dovnitřku, nakrájíte, uvaříte si nudle, tak máte ještě krásnou kuřecí polévku, ale já jsem dělal vývar, protože budu vařit speciální jídlo, budu dělat kuřecí maso. Na paprice a potřebuji tenhle ten vývar. Jo? Takže líčky, mějte se krásně, já se s vámi loučím a těšte se na další videjko.